tady velmi pružné ráno. Víte, co já teďka dělám? Teďka tady zavírám na všech otevřených videích, zavírám komentáře. A přitom mi přicházejí ještě slova. Předtím jsem natočil video o tom důvodu, proč se uzavírají komentáře u nás, aby to všem v tom videu bylo jasné. Zároveň mně teď přicházejí slova o tom vlastně, co my tady prožíváme skrze námi naplňovaný YouTube stanice a jak to vlastně vypadá s tou naší společností teda, jo. Tak jenom abych vám to řekl, co vlastně vy konáte, jakožto diváci, kdy prostě my máme shlídnutí videí třeba těch 250 lidí vidí video. A kdyby 200, tak 200 lidí vidí video. Do toho tam napíše někdo, a to je velmi malá, úzká skupina lidí, která nám teďka tady, celou tu dobu, nám tady do komentářů píšou různé absurdity. A já v těch videích se táži nás ostatních, kdy teda dobře, je tady hrstka 10 primitivů v naší společnosti, kteří se opravdu nechovají vůbec lidsky, v žádném případě. A pak je tady těch 200 lidí, takže 190 lidí video vidí, komentář si třeba přečtou a nic neudělají, aby se vlastně ozvali ze svého, třeba byť anonymně, svým YouTubeovým anonymním jako tou stanicí svoji otevřenou, aby se ozvali a napsali něco právě takovým lidem, jakož se stalo dneska ráno, kdy vypínám komentáře jenom proto, že jeden anonym tam napsal lež, která už jako přepískla všechno, protože to je prostě, to je vlastně v tom, jako je to ve stejném obsahu konání toho dotyčného člověka. Brána otevřená, poslední video, teď v současné chvíli zveřejněné. Zasáhla ta pravda natolik, že je vlastně tak neprolomitelná, to, co jsem tam všechno řekl, že vlastně se dostalo to démonství úplně na kolena a začalo konat podle. Úplně podle, absurdně tak, a v tom obsahu, co tam bylo vykonáno v tom komentáři, tím anonymem, tou podlostí v nás, tím démonismem, tím primitivismem, tou ubohostí, tím, co lidské rozhodně není, tak je to stejné v obsahu, jako kdyby vzal mačetu a šel useknout obě dvě ruce Gabrielce. Tak takovýhle je obsah. A já vám chci touto formou jenom sdělit, že my jsme přesně takováhle teď společnost. My jsme společnost taková, že na ulici, až takhle půjde o život, že tam půjdou, a já teďka to pojmenuju, naši velmi blízcí, fanatičtí, muslimští, sem přivezení, kteří se rozpínají po celé Evropě, až začnou s tím svým dílem, pro které sem Evropská unie, Německo hlavně, je sem přivezlo, tak až toto se jako naplní a začne to tak jako bujet, tak v našich ulicích budou takovýhle pánové běhat s mačetama a budou rozsekávat naše děti a nás. Doslova. A my jsme na tom teď tak, jako společnost tady v České republice, díky prožitkům s vámi, které máme, s vámi jakožto ze společností, skrze toto konání, skrze naše námi naplňované pravdou a láskou YouTubeové stanice, tak máme prožitky takové, že takový jeden s mačetou, když se tam takhle jako teďka přisede v anonymitě s nějakým takovým komentářem, tak vy neuděláte nic, abyste se postavili za lásku, za pravdu, za něco, co cítíte v sobě. Neděláte nic. Takže tohleto teďka svědčí o naší společnosti, že až se to začne dít na ulicích, tak si jenom vemte, že až budete maminka jdoucí se svým dítětem, kterému je 6 let, a vám to dítě vytrhne někdo, vezme nůž a uřízne mu hlavu, tak tam ti lidi, kterých tam je okolo 100, s tím neudělají nic. Takhle jsme teďka na tom jako společnost. My nic nebudeme dělat. Jsme každý jeden při zdi sráč, sedící, čumící, nejlépe se někam schovat. A to je vlastně velmi
markantně prožívané egoistické sobectví. Egoistické sobectví a odpojenost. A já už bych si přál každýho jednoho takového zmrda, který tady píše ty komentáře. Nebo takového jednoho zmrda, každýho jednoho na ulici konajícího právě tady tou arogancí vůči ostatním. Přeju si takové lidi potkávat. Přeju si právě, protože já jediný strach nemám z nikoho. A já jediný z celé společnosti, mám na to ty koule říkat lidem pravdu do očí. To jste všichni takový zmrdi, každý jeden z vás. To jste takový zmrdi a ubožáci. Vy ramenatý chlapi z posilovny, takovýhle jste zmrdi a ubožáci. Tak to jděte do prdele. My jako společnost lidská si nic nezasloužíme, když se takhle chováme. Tak už si to laskavě uvědomte, že jste každý jeden z vás přizdisráč, dokud nezačnete konat z citu srdce jakékoliv kroky, které vám to srdce říká. Ale my to dělat nebudeme. My se nikoho nezastaneme. My jsme sobecký, že? Odpojený od každého jednoho. Vměšovat se do každého jednoho. Kecat mu do těch jeho cest, ano. Ale když už o něco jde, tak pozor, tady nikdo není. Tak to víte co? Jděte všichni do prdele. A já se těším na to. Přijeďte sem za náma, vy smrdi. Každý jeden takovej arogant. Těším se na vás, kámo. Já jsem vyzbrojený. Tady to mám. Tady mám ten štít, kámo. Nade mě není. Tak si to pojď poměřit, pojď si směřit toho čuráka tvýho, pojď. Vy egoistický kreténi, každý jeden z vás. Ubožáci, smradlaví, vole, zasraný, vole. Pojďte už, pojďte. Pusťte mě do těch rozhovorů, pusťte mě do čehokoliv. Já jsem svůj život dal za pravdu a za lásku. Dal jsem na tu cestu celistvýho sebe a to nikdo z vás arogantů neudělal. Vy zmrdi zasraný, československá společnost stojí za hovno. Takhle to máme. Jsme úplně na hovno. Tak jestli takhle to chcete mít dál, vy zmrdí, každý jeden z vás, připosraný, vole, budete furt jenom držet hubu, tak to jděte do prdele. A pokud máte ty koule na to se mnou setkat, tak to udělejte. A vemte si sebou cokoliv, baseballky, nože, klidně. Vymyslete si cokoliv, co mě uděláte, ale už se kurva se mnou někdo sejděte. Protože takhle tady vychcípeme. Takhle tímto konáním, co tady děláte vy, tak takhle tady vychcípeme. Hajzlové zasraný, máte děti, kurva, tak si to už uvědomte, ne, debilové zasraný. Zasraný parchanti lidský skurvený, vole, jste, každý jeden. Society, I am only solitary, not alone. I'm looking for a little place, nothing more than home. Ak sa človek dokáže vymaniť zo systému, z toho, že cíti, že jeho cesta je
naplniť poznanie lásky a pravdy svojim životom. Mňa a Lukáša, my takto kráčame 3 roky a touto našou cestou viac a viac osvetľujeme to, čo k nám ľuďom nepatrí a čím všetkým si komplikujeme život. A touto cestou by sme chceli uľahčiť a zjednodušiť cestu každému jednému z vás tým, že by ste sa s nami stretli. A to stretnutie, tým, že nepracujeme v systéme, vám môžeme ponúknuť kedykoľvek. To znamená, že 24 hodín denne, 7 dní v týždni, 365 dní do roka, kedykoľvek to ucítite. A to stretnutie vedie k tomu, že v našej spoločnosti, nás dvoch s Lukášom, po prípade našich priateľov, vám dáme toľko pozornosti, lásky a slov pravdy, aby ste ucítili svoje srdce. Aby ste sa z hlavy prepli do srdca. A ako to urobiť? Precitnúť do srdca. Je nám to známe, ale my sme si tam vytvorili nejaký poklop, kde radšej budeme rozmýšľať a robiť všetko to, aby sme vyhoveli všetkým ľuďom okolo. A v tom sme úplne zabudli na to, že aj my niečo cítime. A my dvaja s Lukom sme tu k tomu, aby sme vás slovami priviedli k vám, k vášmu srdcu, k svetlu, ktoré je vo vás od malička, odkedy ste sa narodili. A naučenosťou sme to svetlo sebe zadúpali. Osvojili sme si rôzne návyky, rôzne spôsoby správania od rodičov, od prarodičov a týmto vlastne predávame tú náuku ďalej našim deťom. A aby sme to už konečne stopli, tak vlastne my sami môžeme takto zmeniť nielen seba, ale zároveň proste svet. Ale každý sám za seba. Každý tým, že pristúpi k sebe zodpovedne. A začne sa pozerať do svojho svedomia. A všetky kroky, ktoré odteraz začne vykonávať, budú z citu srdca. Pretože našim stretnutím Luky sa do toho srdiečka dostanete. A potom je iba na vás, ako budete ďalej kráčať. Či budete počúvať každý krok srdca, ktorý vám ukazuje smer a nespochybníte ho v sebe. A budete zo srdca vykonávať pravdu a lásku, ktorá je nepochybná, ktorá je jasná, ktorá osvetľuje všetko temné, čo nás doteraz obklopovalo. A takto viete svojim svetlom svietiť ostatní. To znamená, že my sa už nebudeme musieť stretnúť so všetkými ľuďmi, dajme tomu v Českej republike, aby vlastne sa k tomu svetlu dostali, ale tým svetlom, ktoré objavíte v sebe, po našom stretnutí, kde vlastne vy v blízkosti svojich blízkych, takto svietite ďalej. A takto sa to svetlo šíri rýchlo. Hovorí sa rýchlo svetlo. A láska je prítomnosť. A v prítomnosti je život. To je to pravé, jednoduché. Základné je láska a cit. Ďakujem za pozornosť.